vzala docela dobrý břicho, tak samice. Co? Že ta samice má takový velký břicho. Oni mají, oni už měli několik mláďat. A to, a mají jako ty klisny, který mají jako několik mláďat, mají vytáhaný břicho. Tady to je Georgina a vzadu je Maja. Ta Georgina má tady to hříbě, co má ten pruh na kohoutku.